Tak, tohle ta chata plese, jo? No, jakože na fotkách vypadá líp, nebudem si to nalhávat. Hele, neřeš mi vzad zvenčí, ale zvnitř. No, to je pravda. Vypadá to krásně. O můj bože, bože hoši, co jsem říkal, neřešte to zvenčí. Pěkná chata. Pěkná. Najděte si nějaké místo, kde budete ležet. OK, šéfe. OK. Tak jo. Ty vole, tady toho pana líp než u mě doma. A diví se, když tě živí máma. Ale prosím tě. Je to tu celkem pěkné, že jo? Ale jo, za tu cenu, co bychom se jiného mohli čekat. Co se děje? Já jsem zapomněl asi v autě ten mobil, takže si musím pro něj skočit. Okej. Ach, zase ten mobil, řeknu to ostatním, že jdu pro něj, ať mi dají klíče. Jo, to je vaši. Niku, dáš mi klíč od auta, zapomněl jsem tam mobil. Jo. Díky. Panebože, co jsem to za člověka, že si zapomenu tu nejdůležitější věc, a to je telefon. Já ten telefon nemůžu najít. Je, tady je. Oh. Hele, Niku, nemáš hlad? Celkem jo, ale tady pizzu asi nevozí. To asi ne, ale mohl bych něco uvařit. No, mohl bych. Tak já jdu. A, hele, televize. Jsem nečekal, že tady bude. Ah, pěkná kuchyně. Tady si můžu něco ukuchtit. Ty vole, ten kuch se ještě nevrátil, budu to říct ostatní. Hala, Leo se ještě nevrátil? Ne, šel za náma pro klíčky. Aha, to je celkem divný. Ale neřešme to, třeba se šel jenom projít, a pak se objeví. Okej, jdu se sednout na gauč k televize. Ah, konečně odešel, konečně se můžu zahrát na svůj konzoli. Ach, co to tam hraje, pane bože, ani Netflix nebo HBO tady není. Jestli bych tady bydlel pořád, tak bych šel do mojí firmy a zařídil bych tady tu nejlepší televizní stanice. Do prdele, to se mi zdá, nebo venku chče? Jo, je to pravda, venku prší. A, přidám ještě ketchup, tak. A, burger je na světě. Doufám, že jim to bude chutnat. Ale, co ti tam hraje? Hele, nějaká sračka. Jídlo už je? No, už je. Doufám, že ti bude chutnat. A, díky. Ty vole, to už je fakt divný. Zajdu na terasu a podívám se, jestli není někdo okolo. Ty vole, tady je celkem bordel. Uklidím to a půjdu se lehnout. Čau Niku, jak se daří? Dobře, hlavně díky za to jídlo, které jsem ani nedostal. Jsem žádná tvoje sluška, jídlo máš v lednici. Ach pane bože, ty jsi otravný.
Ty vole, kluk, je to otravný. Fú, ale to jídlo vypadá celkem chutně. Kluk jeden ušatý, ani si nedá námahu mi donést to jídlo. Tohle není možný, kde ten kluk je. Snad se brzy vrátí. Tak co, Marku, jak se daří? Celkem na hovno, Leo se ztratil. A chceš ho jít hledat? Budu rád za pomoc. OK, tak pojďme. Pane bože, tady je ticho jak v kostele. Zajdu se na záchod. Ty vole, kde jsou všichni? Ani televizi nevypnuli. Ty pičo, co se to děje, kurva? Proč tady blíkají světla? Co to doříště děje? Poši, přestaňte, tohle není sranda! Jestli okamžitě jen přesnete, tak jedu pryč! Hele, Leo, jsi pro ten telefon, že? Jo, už mu to trvá nějak kurva dlouho. Snad neodjel, no. No. No to si snad děláš prdel. To mi ani ze srandy neříkej, že nám vozil s tím autem. Ten sráč odjel mým autem. Hala, řekneme to Arnýmu. Dobrý nápad, jdeme. Leo, proč to sakra udělal? Zrovna on a já jsem mu tak věřil. A do prdele. Kurva. Myslím, že jste přišli na špatné místo. Ano, prostě tak. Pánové, ale my jsme vám nic neudělali. Možná vy jste nám nic neudělali, ale vy, lidstvo jo, a vy do lidstva patříte. Vy sráči, tohle vám nedovolím. Oh, do prdele! Oh. Pane bože, kdo to kurva je? Snad jsem se mu ztratil. Adios, zmrdí. A kurva. Já ti říkal, že mi jen takhle chce neutečeš. Nedělejte to prosím, dávám peníze, všechno co mám u sebe. Nasrat. Pomoc to mi někdo, prosím, pomoc. Pomoc, běžím. Pomoc, kde je? Nějaký chlapy a chtějí mě zabít, pomoc, prosím. V pořádku, teď si bezpečí, mám pušku. V bezpečí, s puškou, to mi nějak nesedí. To ani mě. Promiň. Nespadáš do společnosti lidstva. Ne, nedělej to, prosím. Koši, ukryte ten synčík. Děhujeme se.